Brawl Stars reakce, mými TikTok. Tohle všechno jsou pojmy, který moc dobře znáte od jednoho nejmenovaného českého Brawl Stars YouTube. Jo, Destro, to je přesně on. A já říkám, hele no, dobrý, tak nebudu zlej a napíšu mu, zeptám se ho prostě, jestli by mu nevadilo, kdybych tohle z toho video taky natočil, že jo. A on mi to povolil, z čehož jsem měl velikou radost, jenom teda to bylo všechno pod jednou podmínkou. Ahoj Jakube, si láska, nemám tě rád, tohle nečti Google, kurva. Ne, tohle to byla samozřejmě jenom sranda. Jakube, tebe zdravím a zdravím taky vás všechny, kdo koukáte na tohle to dnešní video. Na dnešek jsem hledal na reakci něco jiného, něco trošku speciálního, něco prostě nejenom už nějaký nejlepší momenty, to už tady bylo stokrát, to je prostě nuda. Tentokrát tady máme totiž nejlepší momenty z Brawl Stars spojený s TikTokem. A fakt, co jsem koukal na prvních asi 30 vteřin, tak to vyloženě stálo za to a říkám si, hele, chci to prostě zkusit a chci tohle to video zkouknout celý s váma, protože je to prostě úplně raketový. Pokud se vám dnešní video bude líbit, a chtěli byste víc reakcí na úžasný, skvělý, vtipný, tiktokový momenty z Brawl Stars, tak rozhodně po tohle video střelte like. Okamžitě, teď hned, kámo, běž dát odběr. Jakože fakt. My jsme se prostě zastavili, já jsem na 194 tisících odběratelech a ono se to prostě nehejbe. Takže mi prosím pomož, přihlaš mi odběr, ať se dostaneme na těch 200 tisíc odběratelů, protože za 200 tisíc odběratelů udělám nějaký skvělý video. A klidně třeba celou sérii skvělých videí, protože se chystá něco hrozně velikýho. Takový menší tease toho, co všechno se chystá, jsem dával na můj Instagram, takže pokud se chcete dozvědět novinky z mého osobního i veřejného života, tak se rozhodně podívejte na můj Instagram, který máte dole v popisku. A v neposlední řadě taky... Jo, počkej. No? Máme teďka merch skladem, že jo? Jo, všechno je skladem. A v neposlední řadě se taky můžete podívat na první odkaz do popisku, anebo sem nahoru na kartu, protože tam najdete můj nejlepší, výborný, úžasný, krásně vypadající teploučkej teďka na zimu merch. Rozhodně vám doporučuju se podívat na moje mikinky, protože ty jsou teďka na tohle hnusný počasí jako dělaný. Dámy a pánové, pojďme se vrhnout na dnešní reakci. Tyhle z ty první scény jsem samozřejmě viděl, takže tady nebudu dělat, že to vidím poprvé, protože by to bylo pěkně trapný, ale tahle ta scéna, to jsem viděl taky. Na to se musíte podívat se mnou. Mě to úplně připomíná tohle z toho, jestli sledujete TikTok, pokud ne, tak jste svatý, jo? Já jsem tomu TikToku nějaký čas zpátky, asi půl roku zpátky, propadl. Čas od času to prostě zapnu, když potřebuju zabít pár minut. A tohle to mi naprosto přesně připomíná nějaký indický TikTok, kdy se prostě banda borečků vrhne na jednoho borce, ten utíká a přivede si svý kámoše a najednou je z toho obrovská bitka, protože tady máme prostě, já ani nevím, 5 dynamiků versus 5 mortisů, že jo, aby to vycházelo na těch 10 lidí, no neskutečný. V dalším klipu máme Jackie, která se zakopala pod zem a z té země pak prostě prostřem vylezl Captain Carl, to je taky nádherný prostřik, to je bomba. Jo, a tohle je úplně poslední klip, který jsem, dámy a pánové, viděl, jo. Odsaď už to bude prostě naprosto real, teď prostě použil superabilitku, zahodil svoji hlavu a ta hlava se prostě sekla. Tohle je brutální smůla a mám pocit, že je to glitch, mám pocit, že by se tohle stát nemělo. Máme tady hrob, z něho trčí ruka, jasně. Nevím, jestli ta hudba není copyrightovaná, já doufám, že to můžu všechno z toho používat. Ale máme tady prostřih na Srdže, no jo, to je jasný Srdž. Nějaký boreček ležící v rakvi udělal tohle a pak tady máme prostřih na Srdže, který dělá to samý. V dalším klipu máme, v tomhle klipu máme 10, mám pocit, že stejných brawlerů, jsou to naniové a všichni mají nebytou superabilitku, kterou se chystají vystřelit. Já nevím, co z toho může jako vzniknout, ale může to vypadat dost zůstě, pokud se to povede, ale předna časuje. Všichni vypustili svoje superabilitky, krouží tady všude možně, zatím to vypadá, že to nikdo neskazil a on je to vlastně jako závod. Měl to být závod, jeden se vyřadil, dalších 9 letí, nakonec jich neletělo 10, jsem zjistil, ale máme tady finálovou trojici a přežil to týpek, ani nevím který, každopádně dost důstá věc, kterou můžete zkusit se svýma kámošema, dát závody s náním, jenom teda ta příprava by vám trvala pěkně dlouho, na to bych se asi vykašlal. V dalším klipu Crow, který superabilitkou naskočil na Piper, ta svojí superabilitkou nadskočila nad toho Crowa. Jsou to teda animáci, to nejsou žádný teammate nebo nějaký haha klip, tohle je prostě real situace. A ta Piper, respektive ten Crow, si stoupil tak perfektně do prostředka, že se tomu vyhnul, to je neskutečný. Search, jasně, teleportace, počkej, co? Jemu se změnil skin během té teleportace? Jo, tady má červený klasický skin, hop, a najednou má ten jeho brutální skin. 250 lidí sledovalo tenhle klip, děláš si srandu? Není tam prostřih? Počkej. Jo, tohle to vypadá na naprosto dokonale udělaný střih. Ale nechci kecat, dámy a pánové, nechci kecat, vypadá to jako dokonale ostříhnutá věc, ale možná tam šlo fakt jenom o bug. El Primo, El Atomico, skočil svou superabilitkou na Rose a to bylo všechno, kámo? Jo, jasně, tohle to byla vyloženě kompilace toho,
když se vám mění uprostřed hraní ty skiny, protože on skáče jako ten královský primo a najednou se uprostřed letu změnil na El Atomico. To bylo hodně divný. Máme tady Brawl Ball, Mortisův naprosto dokonalý play, kterým se vyhnul úplně všemu. Jenom teda nevím, co má tohle z toho být jako TikTokovýho, jo, ale jako nevadí, v pohodě, OK. Tyhle ty klipy jsou fakt propracovaný, to prostě není jako takový ty běžný situace, který se vám stávají v showdownu, nebo to, že dáte nějaký super čupr gol. To, co se mi na tomhle videu líbí, je to, že je to prostě předem připravený a že vyloženě tady jsou klipy nějakých kámošů, který se dohodli a udělali úplně boží věc. Máme tady Rose, která stojí úplně... Já nechci říkat, co mi to připomíná, to bych byl hodně sprostej. Ale tady Rose, kolem ní je dalších 9 týpečků. Různých skinů, různých barev pleti předpokládám. Úplně všichni, i Rose, mají připravenou superabilitku a mám pocit, že vím, co se stane. Naprosto všichni vyhodí svoje superabilitky, svoje rakety na tu Rose uprostřed a ta se zaštítuje. Ta prostě se tomu pokusí ubránit. Jo, Rose je v superabilice, všichni vystřelili. Všichni. A Rosa to nepřežila, dámy a pánové, protože jí superabilitka netrvala dostatečně dlouho, ale kdyby trvala, tak by to mohlo být docela těsný, hustý. Mortis, jo, OK, tohle je TikTok, no, tohle je TikTok. OK, dobře, děkujem. Počkej, co? Já vůbec nevím, že tohle to Sprout umí, on si prostě jako sundá svůj ksit a prolíží si, jo? Tak tohle bylo perfektní. Je tohle opravdu ve hře? Napište mi dolů do komentáře, jestli jako tohle on skutečně dělá. Nebo jestli si dal někdo práci s jeho animací. Ale tohle vypadá na další dokonalý prostřih. Tyhle, to je hustý. Tohle fakt respektu. Jo, a prostřih na úplně nejnovější skin. Tenhle ten skin nedám já pánové ve hře třeba 3 dny. Fakt jako úplně chviličku. Tohle video musí být hrozně nový, ne? Tohle video, dámy a pánové, vyšlo včera, takže to je úplně hustý. Nový. Wow. Máme tady Max, připravená superabilitka. A Shelly, OK, to bych zdrhal taky tou superabilitkou, úplně nejdál. Co je tohle za video, já nechám, co tady sleduju, teď ona vystřelila do pařezu a najednou se tam objevil prostě killer. Derile, co tam děláš, můžeš mi vysvětlit, jak ses tam dostal? Hrozně random, prostě, to je další 10-vteřinový klip, který je hrozně random, ne? OK, tancovačky všech různých skinů, to jsou ale hustý skiny. Dobrý skiny tam byly vybraný. Máme tady Gina s jeho krásným skinem, to je ale hodně hustý. A teď nevím, kdo to je, to byla Shelina, OK, ta ho vypla úplně nahned. Další indický TikTok, OK. Dynamax drhá, bojí se, abych se bál taky, protože prostě, hej, on se ale bude, můj tip je, že se bude naprosto dokonale schovat a vyhejbat ten Leon a že na něj přece jenom buffne, anebo že ho oběhl úplně jinou stranu a prostě mu nějak podběhne. OK, nestalo se ani jedno, každopádně zdrhal dobře. El Atomico skáče na Mortise, Mortis se bugnul z dí. Tohle už nebyl prostřih, ne. Ten se vyloženě bugnul. Ale stejně mi přijde, jako kdyby normálně za tímhle s tím videem stál tým kluků, kteří se prostě rozhodli, že nás úplně všechny potrolejí, že prostě použijou svoje postprodukční schopnosti, že nás prostě budou trolit a že se budou snažit v té hře prostě nacházet nejrůznější bugy. Wow, OK. Zase, týpek si prostě stoupne za zeď, hraje za broka a stejně hituje robota, který je prostě za zeď. Co se stane s tím robotem? Trefí, jo? Je to vyloženě bug teďka? Dobrý songy, ale OK, ale fakt ho trefila. A trefila ho znova. Wow, OK. Takže tady máme vyloženě týpky, který se soustředí na vyhledávání tadyhle z těch glitchů. To se mi líbí. Ježiš, no tak tenhle boj vypadá neskutečně nudně. Ano, vyloženě o 2 hodiny později. Představa, že se prostě fajtím s Pokem, oba si healujeme, ideálně každým výstřelem. Hrozný. Joj, tenhle ten skin mám taky na Mortisovi. Ten je hrozně hezký. A to, co tady týpek dělá v té training cave, musím se vám přiznat, tohle to jsem zkoušel taky. A ty jeho písečný tornáda, jestli to tak můžu říct, vypadají velice pěkně. Hurikány doslova. Tohle to vypadá na kompilaci brawlerů, kteří vlastně zabíjejí tyhle ty. Já sám si to občas jako zkusím. Vždycky třeba, když vyjde nová postava, tak jdu a zkouším si, jak rychle je schopná zabít všechny tyhle ty boty v té training cave. Já jim nerozumím ani slovo, jakože fakt ani slovo. Vůbec nevím, o čem ta konverzace byla, ale stejně se na to koukala dobře. Kolitka. Máme tady, dámy a pánové, v klipu kolitku. Já jsem rád, že to video je takhle aktuální a že tady došlo i na ní. Která se tady teďka fajtí s Tykem, i když to teda upřímně nevypadá, že by se moc fajtili, jo. Jo, ale moc se ten Tyk stíhá reálně rychlejš regenerovat. Než ona mu prostě ubližuje. A to je přesně ten problém. Koletka ubírá strašně málo, dámy a pánové. A já jsem zvědavý, jestli tuhle tu brawlerku bude někdo třeba za pár týdnů nebo měsíců vůbec hrát. Dle mýho názoru je to jedna z nejhorších nově přidaných brawlerek, jo. A to jako
jsem fakt hodně kritický teďka. Co tam dělá? Vyloženě, týpek má hodně špatný připojení. Počkej, ale to je vlastně z jeho pohledu, já nevím. Jo, já to chápu. Tenhle ten týpek, na kterýho teďka koukáme, na toho Prima, dost možná hraje, že má to špatný internetový připojení, aby se mu tenhle ten Spike smál a pak ho překvapí, že to internetové připojení má vlastně úplně v pohodě a zabije ho úplně brutálním způsobem. To je všechno jenom jasně, jasně a dostal ho. Perfektní. Já mám rád tyhle sound efekty, to je super, no. Vyloženě tohle video je plný mímů a mně se to líbí moc. Ne, ten Mortis právě přepiknul toho bárného králička. Ty zrudo. Já сказала, не трогай меня. А ты там češtinu в России? Это последний раз. Tohle video je hrozně internacionální, prostě tady si každej najde to svoje. Co to bylo? Oni se přitáhli navzájem, dva džinové, že jo? Jo, a perou se vyloženě, jak si ta hra s tím poradí. A ta hra si s tím neporadila solidně, tak je prostě někam vyhodila, jako ke zírku, čau. Týpek si řekne, já tě prostě nenechám umřít samotnýho, ne? Nam nakon! Jak je to v originále? Can't touch this. Je to can't touch this, že jo? Počkej, já nevím. Jo, je to can't touch this. Je to can't touch this a já jsem to tady úplně vajboval teďka. Vkusninka. Co to je? Vkusninka. Proč bys tohle točil? Mně tahle ta část se mi nelíbí. Okamžitě přestaň. Tohle to video je 100% nemonetizovaný, proto vás prosím, běžte se podívat nahoru na kartu anebo do prvního odkazu do popisku. Děkuju vám. Tohle to video je úplně ztracený, to je úplně jasný. Oh shit, já jsem snu brat, tak ještě jednu. Ono je to dobrý a je to perfektně sestříhaný a je to hlavně úžasně vymyšlený. Ale to je, já nevím, na čem fičel ten člověk, co tohle to stvořil. Vyloženě si musel něco hrozně šlehnout, než něco takového vytvořil. Neříkejte mi, že tohle to vytvoří prostě normálně fungující, žijící a zdravě myslící člověk. Ne, vyloučeno. Co to je za mapu, na co čumím? Jsme na konci tohoto videa, dámy a pánové. Já vám děkuju za to, že jste si koukali. Já končím.